Od přelomu roku je možné v ulicích metropole spatřit na reklamních plochách plakát s vyobrazením popelnice a nápisem Popelnice nejsou černá díra. Osvětové tažení inicioval odbor ochrany prostředí magistrátu hlavního města Prahy. Cílem kampaně je upozornit veřejnost na možnosti, jak se odpadu zbavit efektivně, aniž bychom zatěžovali životní prostředí nebo komplikovali práci spalovnám. Samozřejmě jde o objem, odpad velkoobjemový, takový třeba starý nábytek nebo prostě různé krámy z domácností, které bychom byli rádi, aby lidé nepohazovali kolem popelnic, ale odvezli je do sběrných dvorů. Zbytečně to zatěžuje tu spalovnu, protože třeba když tam vyhodíte počítač, tak samozřejmě ty filtry, které na spalovně jsou, tak ty škodliviny, které tím vznikají, tak zlikvidují a do ovzduší to nejde, ale zbytečně to zatěžuje provoz té spalovny. To, co nám dělá největší problémy, tak to jsou velké kompaktní věci, co nehoří, můžou to být kola od nákladních aut, boilery, prostě odpad tohoto typu. Ten, když se dostane do kotle, tak prakticky neschoří, spadne nám do podkotlí, ucpe linku a my jsme nuceni ten kotel odstavit a vyčistit. Existují na to specializované pracoviště, především teda sběrné dvory, kde už je ten odpad dotříděn podle toho, zda je to elektronika, objemný odpad, zda má nějaké další využití. To, co se dostane k nám, to už má jenom jedno využití, to je energetické, takže je dobrý, aby ten občan odpad nejdřív odnesl na sběrný dvůr a teprve potom se dostal k nám, pokud se jedná o odpad typu elektroniky, nábytku a jim podobným. Kampaň o zajišťování čistoty kolem sběrných nádob bude s různými obměnami pokračovat v průběhu celého roku 2018. Kristýna Svobodová, Televize Praha.